Faxa. Ten na Stránského, Stránský v dobré situaci. Ještě hledal Jakub Kárník. Vidíte mimo záběry kamer pošťuchování před libereckou brankou, kde se do sebe opřeli Radek Rajcigr a Vojtěch Janeč. Tomu se nepodařilo sítit branku. Ještě Faxa hledal Stránského. Teď smutnýmu stěl balonek. Kopič střílí na blížší tyč. Takhle se mu nepovedlo, všem přehrát. Hráče České Lípy, ty ještě zkouší něco vymyslet. Stránského, ten měl balonek na dlouhou hůl. Wiener! Tam se do něj ale. Prostě čestější hráči, slaný pout. Trefil nějak do zad, nevypadal, že mu by to bylo úplně příjemné. Nakonec ale se mu ani nedaří. Odpálit balonek. Nic nepříjemně brankáře. Pozor, ale Pařízek teďka byl v obklopení dvou českolipských hráčů. Kouba. Nechal Lípu se jí dostat do vedení. Ferdan teďka výborně obral Českou Lípu o balonek. Slaný. Hledal Kopiče. Peška a Vavruška. Stránský vypadal, že nabije! Tahá čas, bere důležité minutky. Skákavý balónek, Stránský tady! Peška. Tichý. Už natahuje! Terio. Byl nahrán dlouhý pas. Česká Lípa, Vavruška!